po herní stránce to bylo vždycky kvalitní strašně, že ti soupeři ze zahraničí prostě tu kvalitu mají a moc děkujeme lidem za to, že tak chodí na nás a že nás podporujou a ať přijdou. Je to něco, co jsme chtěli postoupit, chtěli jsme hrát další semifinále a jsme rádi, že jsme postoupili a jedeme dál, chceme to vyhrát. Když chceme vyhrát i tu soutěž, tak musíme porazit každýho, takže když to budou Finové nebo Rakušáci, tak se na ně připravíme a budeme chtít určitě zvítězit.